Maar ook snap wat hier thuis is, já vás srdečně zdravím a vítám vás v Terovájen, v koruně andělů hvězdného Avalonu. Setkáváme se opět po týdnu, abychom nahlédli spolu do energií nadcházejícího období, a to od 11. října 2021. Samozřejmě i nadále vnímám tyto pořady jako nadčasové, takže pokud na něj kliknete někdy v budoucnu a budete se ptát na nějakou otázku, měl by vám tento pořad dát odpověď na to, co řešíte. Mám tady připravené karty a jak nahoře, tak dole. Já se tady zamíchám. Hned se mi obrátila karta. Karta porady. Princip nahoře, závoj natka v krevním řečišti. Princip dole, hořekování. Protlačit se do přízně jako syntéza a porada jako výsledek. Závoj natka v krevním řečišti v tomto případě znamená nemoc z vyšší moci. Cítím ji teď jako nemoc, jako nemohoucnost. A je jedno, jestli se jako nemoc fyzického těla projeví, anebo zda se projeví jako nemoc, nemoci něco udělat ve hmotném světě. Je to v podstatě karta, která vede k tomu, že máme přehodnotit naše plány. Onen princip dole hořekování ukazuje na to, že je nám něco líto. Hořekujeme. A není to špatně? Není to, že bychom neměli? Je to jenom zvědomění si toho. Jo, jsem ve fázi hořekování. Hořekuju nad svými ztrátami. Nad svými rozhodnutími, které jsem udělal. Protlačit se do přízně je syntéza. Je potřeba se protlačit do přízně. Do přízně osudu, například. Jak to udělám, když se budu chtít protlačit do přízně osudu? Třeba tím, že přinesu nějakou oběť? A nebo si budu vědomý své trajektorie. Jsem kámen, který někdo hodil. Porada je výsledek. Já se mohu radit. Můžu se radit s orákulem, které je mi blízké, kterému rozumím, které sleduji delší čas. Je to nějaký vlastní způsob. Je to podobné, jako když byste sledovali pokles nebo růst cen na burze. Tím zdatnější budete, čím delší dobu to budete dělat. A stejně tak úspěšnost výkladu orákula, které vám něco sděluje, tkví v tom, jestli s tím daným orákulem pracujete delší čas. To je ta porada. Radím se s orákulem. S něčím, s čím komunikuji na denní bázi nebo na týdenní bázi už delší čas, třeba 4 roky, 40 měsíců. Má nás to posílit. Má nás to posílit. Ona nemoc, nemohoucnost, kterou představuje závoj natka v krevním řečišti, ukazuje na něco, co je schnilého a co je potřeba, aby odpadlo, nebo odešlo, nebo se vyčistilo.
protože to představuje jakousi naši nevědomou zátěž. Něco, co už nevyhovuje ani na tělesné úrovni, ani na hmotné nebo duchovní úrovni. Zkusím vytáhnout druhou kartu, jestli nám k tomu procesu něco poví víc. Karta schody do nebe. Princip nahoře osamělá hvězda. Princip dole gorilí princezna. Kuželka jako syntéza a schody do nebe jako výsledek. Chodíme, že součástí onoho nemoc je ta osamělá hvězda. Není cílem dělat všechno sám, být na všechno sám, zvládnout všechno sám a cítit se sám a být sám. A hořekování, které se tu v kartách spojuje s onou a gorilí princeznou, je tu zjemněné dětskou hrou. Tedy projevuju nejenom svého řekování, ale projevuji také radost ze života, které je skryté v uvolněném přístupu k realitě tady a teď. Protlačit se do přízně a kuželka, to mi skoro chodí, jako kdyby to byla správně vržená koule na bowlingové kuželky. Já zasáhnu svůj cíl, tu konkrétní kuželku. Schody do nebe jako výsledek po té poradě mi naznačuje něco o vzestupu, o nadhledu. Ale pojďme se podívat ještě jednou kartou. Kam se vlastně dostaneme? Co tím získáme, když tohle uděláme? Vyšla karta chaosu. Často si slibuji od toho, když udělám nějakou nápravu, že zmizí chaos. Ale jak je vidět, chaos nemusí zmizet, neznamená, že ho vytvářím, ale poukazuje konec konců na fakt, že konečně můžu vidět svou vlastní pokroucenou realitu, nebo spíš než tu realitu, perspektivu. Můžu si uvědomit, že mého řekování a mé hraní není zralou energií a nevede mě k nápravě mého přístupu. Princip nahoře stromový je ale pokrokem, protože jdeme od osamělé hvězdy ke stromový, ne k jednomu stromu, ale k tisíci stromům, ke společenství. Syntézou jsou vzdálení chodci, tedy něco, co mohu vidět na určitou vzdálenost, ale nedaří se mi k tomu přiblížit.
obchodci jsou vzdálení. Můžu si tedy uvědomit, že přestože jsem se cítil jako osamělá hvězda, a možná, že jsem osamělá hvězda, nemusí to být nutně moje vina. Možná vzdálení chodci udržují sami určitou vzdálenost ode mě. Přesto nemohu dojít k žádném žádnému závěru, protože má perspektiva je zkroucená. Je to jako kdybych se díval obráceným dalekohledem. Možná mám jenom otočit dalekohled, kterým se dívám. Možná ti vzdálení chodci pak nebudou tak vzdálení. Chodí mi vytáhnout anděla hvězdného Avalonu. Aby nám to vrátil trochu víc do reality. Janaliel, hvězdný čas a božský mechanismus. Jsi šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí. Cítíš se doma na své cestě životem a smrt je pro tebe branou do transcendentna. Sdílíš s druhými své zkušenosti, žiješ praktický duchovní život, ale je čas na konstruktivní čin, což nás vrací opět na začátek protlačit se do přízně. Já si počkám, co mi přijde ještě. Nevím proč, chodí mi si tady vzít teď celou krabičku karet, tak to udělám. Vytáhnuj si ji, přitáhnuj si sem. Kterou já vezmu. Možná, že z ní prostě vyberu karty. Tak, mám tady karty, které mám. A s nima se pokusím vytáhnout určitá poselství. Začnu. Hodí mi tam zde balíček, což jsou karty po naučení duše a poslání duše. Chodí mi prozkoumat to období, do kterého vstoupíme a najít určité vodítko, červenou nit, po které půjdeme. Ujměte se vedení. Já nevím proč, ale nepřijde vám to stejný. Schody do nebe. To jsou vlastně jako totožné karty.
Zajímavý, co? Pojďme si přečíst Ony schody do nebe, onu kartu Ujměte se vedení. Co nám říká? Intuitivně začínáte nacházet svou cestu. Zjistěte, která oblast vašeho života vám dává tolik sebejistoty, že už necítíte potřebu žádat o souhlas ostatní. Jaké kvality inspirují ostatní k tomu, aby vám blahopřáli k vaší oslnivé energii? Posláním vaší duše je věřit vaší tvořivosti a posílit vaši sebedůvěru. Ať převládne vaše přirozená krása, půvab, talent a moudrost. Nečekejte na ostatní. Umějte se vedení. Dovolte svému optimismu, aby vás provedl bezútěšnými okamžiky a držel vás na stejné cestě, kterou se ubírá vaše duše, a aby vytáhl i ostatní ze stínů a vrátil je do středu dění. To si můžeme vlastně představit jako ty vzdálené chodce. Dovolte, aby vaše láska k životu zvítězila nad současným negativním postojem a cynismem. Buďte paprskem, který eliminuje temnotu a podněcuje ospalou představivost lidí kolem vás. Ne proto, abyste se předváděli a byli středem pozornosti, ale protože jste vůdcem, který ostatní chrání před ztrátou srdce a ducha. Proto musíte zářit a roztáhnout svá křídla. Nečekejte na pozvání. Nechejte vaše světlo mluvit za vás. A ještě se mi chce říct, že světlo vyzařujete nehledě na to, jestli máte závoj natku v krevním řečišti nebo ne. Nemoc ještě není nutně tma. Tak. Chodíme vzít anděle drahých kamenů. Já si zavřu oči, protože samozřejmě kamenky jsou na kartách vidět, tak aby mě to neovlivňovalo. Kalcit oranžový. Zažíváte významné změny, které výrazně ovlivňují vaši emocionální stránku? Nebraňte se změnám a důvěřujte svým pocitům. Uveďte svou vnitřní energii do rovnováhy. Dbejte o své zdraví, zejména o nervy, kosti a svaly. Mně pod tou kartou chodí, že si člověk nepomůže tím, že bude jančit, panikařit, když bude mít pocit, že jde vlastně tou tmou, nebo že se pod ním klepe onen žebřík, když vlastně jde po těch schodech. A ano, protože nejsme svatí, tak na nás mohou padnout úzkosti a mohou se implikovat do našich kostí a svalů. Tak když budu uvažovat způsobem, že jsem sám, jako osamělá hvězda, zřejmě nebude nikdo, kdo by namasíroval mé tělo, tak to budu právě já, kdo svému tělu dá to blaho toho dotyku, kdy si promasíruju celé svoje tělo, kdy si třeba před spaním vezmu nějaký krém a půjdu od plosek nohou, půjdu po holeních, po stehnech, přes zadek a dokonce i záda si můžu sám namasírat, můžu si promačkat všechny své akupresurní body. Budu sám cítit, kde to bolí, kde ne. A vlastně rozproudím energii čchy ve svém těle. Tím podpořím svou vnitřní rovnováhu. A když cítím, že nemám nervy na to, co se kolem mě děje, nebo jaká je má situace, tak mohu sáhnout po něčem, co mě sklidní. Po bylinkách, ať už jako čaj, anebo jako tablety.
Proč ne? Hodí mi vzít kartu zrcadlovou, co nám okolí odráží. Co když pochopíme, tak se nám vůči okolí jako uleví. Protože to není nějaká konkrétní osoba. Ano, nějaká konkrétní osoba mi to může velmi silně ukazovat, ale stejně tak to působí ve všech jiných vztazích, které mám. Nehledě na to, že žiju jako osamělá hvězda. Možná to by bylo vlastně zajímavé zeptat se Karet na to, proč je tam ten distanc. Co to způsobuje? My víme, že to nemusí být naše vina. Ale tím nám vlastně lidé něco odráží. Výraz. Já jsem trošku připadám, jako když tady jsou všude moje brejle teď. Tak. Přečteme si to. Výraz je to, co se ukáže na povrchu podle toho, jak se cítíte uvnitř. Po vytažení této karty si možná ještě chcete rozmyslet, zda na ně budete reagovat i hned či později. Neboť se jedná o to, abyste umožnili svému já projevit se. Pravděpodobně se domníváte, že jste od přírody nevýrazní či zdrženlivý a snad to považujete za přednost. Ale ve skutečnosti to je jeden ze způsobů, jakým jste se naučili sebe sama chránit. Přišla situace, při níž jste vyzváni, abyste odhodili poněkud bezbarvé chování, abyste byli vidět, zviditelnili se a byli více milováni. Být rozvážní, odměření a obecně vlažní může být představa, která se hodí do filmů, ale pro skutečnou realitu v životě to je rozhodně problém. Proč byste měli věřit někomu, kdo říká, jsem strašně šťastný, ale jehož jazyk těla hovoří o něčem jiném? Jak byste se vycítili, kdyby někdo, o koho máte zájem, jednal s vámi tak mdle a bez výrazu? Zatajování výrazů není ve vztahu známkou zralosti. Skutečná zralost se vyjadřuje bohatstvím výrazů, včetně spontánního dětského chování. Co když budete postaveni do situace, v níž se bojíte vyjádřit sami sebe, abyste ostatní neodradili? Karta výraz není tolik o tom, co si myslíte, jako spíš o tom, jak projevujete své nitro navenek. Pomocí dotyků, gest a jednání. Objímáním, aniž byste k tomu měli důvod. Úsměvem beze slov. Pláčem a občasným zpěvem. V koupelně? To nepotřeba, jako já včera venku, když jsem šel po ulici. A pak jsem pozdravil paní a pak jsem si zpíval dál. Máte daleko větší sílu, než si přiznáváte? Taky trochu ukažte. Berte to jako příležitost pro to, abyste ukázali více ze svého skutečného já, ne jako hrozbu pro člověka, jakým byste podle sebe měli být. No. Dobrý. Chodíme vzít barvu. Já myslím, že to je zatím jasný, jak se ty karty skládají jedna k druhé. Ptám se, co mi pomůže. Co mi pomůže? Jaká je nápomocná energie příštího týdne? Zelená, která je o revitalizaci nervového systému. Takže vidět, že skutečně tady jde hodně o sklidnění, o to nenervovat se, o to být v klidu, v pohodě. A když nejsem, tak aspoň najít způsob, kdy budu.
stromový princip nahoře, něco, co se po nás chce. Možná také jít do lesa, vyčistit si hlavu, obejmout stromy, pošeptat jim něco. Podmíněná láska, božská matka. Tak si říkám, že to není tak jakoby složité. Že není složité obejmutí. Že když objímám ten strom, objímá mě vlastně božská matka. Božská matka, která může mít tisíc a jeden projev. Necítím to vztahovat na okolí, na lidi. Když jsou ode mě druzí vzdálení a možná proto, že mám nějaký svůj výraz a jsem spontánní, možná je to pro ně ohrožující, ale to neznamená, že činím špatně. A když se mi nedostává obětí, tak v mém obětí, které daruji stromům, je obětí božské matky. Jako dar pro mě. Strom mě objímá. Zvlášť, když se podívám do koruny stromů. A když dám stromu jméno. A když k němu chodím a vracím se k němu. A utvářím se k němu vztah. Pak nakonec zjistím, že strom je součástí stromoví a stromy mi nosí odpovědi. A na jedné straně v lesa, do kterého vejdu, se na něco zeptám. Možná to tomu stromu, tomu svému stromu pošeptám a na druhé straně lesa, když vyjdu, mi jiný strom přinese od něj odpověď. Takový trochu ekologický výklad dneska. Já si tady trošičku dávám do pořádku karty, aby se mi nepomíchaly, který jsem vytáhnul a který ne. Ještě mi chodí tát. Chodí mi táhnout kartu pro hmotnou realitu ze svatého grálu. Tedy na hmotnou realitu, když s ní zápasím, když se mi nedaří a já potřebuji finanční injekci. Co mám dělat? Svatý král. Naleďte se na ty karty. Naleďte se na jejich energii. Dáma mečů. Která vypadá jak nebeská matka, vidíte? To je zajímavý. Přečteme si to. Doufám, že se mi tady nezbortí knihovnička. Mně se v noci zdálo totiž o paní Marii. Zde je pana Marie
zobrazená jako Theotokos, bohorodička, a její portrét je stylizován podobně jako ve středověké ikonografii s kulatým oknem nad jejím lůnem, kterým se dítě Ježíš dívá na svět. Výjev je umístěn do templářské kaple a na zdi je obraz popravy Jana Křtitele. Nevím, jestli to je vidět. Tak. Od samých počátků byl grál chápán jako nádoba, která obsahuje něco z podstaty božství. V křesťanské tradici se začal identifikovat s Kristovou krví. Ve vizionářské mystice středověku začalo grál představovat lůno Panny, v němž se božské sémě transputovalo v tělo Jezulátka. Ve středověké loretánské litánii je Marie chválena jako stánek Ducha Svatého, stánek vyvolený, stánek zbožnosti. Podobně jako Sofie byla považována za živoucí grál, za nádobu, jež obsahuje krev a Ducha Kristova. Mnohé z této symboliky, ačkoliv se stala katolickým učením, také stělesňuje důležitost božského ženství v době, kdy se institucionální církev stavěla proti něčemu takovému. Uctívání Marie, přestože se nikdy výslovně nekritizovalo, bylo považováno až za druhotné po uctívání Krista. Grálské příběhy vyjadřovaly tento spodní proud víry, který odkazoval až k předkřesťanským kdobám, kdy uctívání ženského principu v podobě matky země nebo velké bohyně bylo stejně tak důležité jako uctívání kteréhokoliv boha. Ačkoliv se tyto představy pěstovaly jen tajně, pravděpodobně i u templářů, nikdy zcela nevymizely. Některá z nejstarších ikonografických malířských děl, která se nacházejí všude na západě, zobrazují Marii nesoucí mělkou nádobu, jež může být zobrazením grálu. K tradičním významům této karty patří jasné rozlišování, nezávislost a schopnost přežít. Její přítomnost ve výkladu ukazuje na potřebu přehodnocení situace, vyplývá z ní schopnost nestrannosti, jakož i pocit ztráty a promarněné příležitosti. To je zmírňováno přítomností Panny Marie, která na sebe ochotně bere utrpení jako matka. V tom tkví prvek přijetí i při výskytu temnějších aspektů, jež jsou normálně obsaženy v divinačních významech této karty. Na cestě za grálem znamená tato karta schopnost vidět jasně. Chodíme, že zkroucená perspektiva z karty chaos je vlastně to, co je potřeba přehodnotit. A přichází nám na pomoc božská matka. Je hodně zajímavé, že ve snu, který jsem měl, se někdo změnil do podoby božské matky. A já čekal, jestli se změní zpátky. A pak jsem se probudil. Pro mě to byla zajímavá informace. Proč bych měl vlastně chtít, aby se něco tak duchovního mělo změnit zpátky do něčeho, do čeho se to vlastně transformovalo? Chodí mi, pardon, určitý pocit ztráty, o které ta karta hovoří, že jako součástí té transformace. Tak. To byl Tarot Grálu. Je hodně zajímavé, že je to karta pro tu finanční situaci, pro tu finanční injekci. Já potřebuju
mnohem víc ctí čistý záměr. A potřebuju mnohem víc bezpodmínečné lásky. Pro Boha. Teď nám sem padla dvakrát. Také mi chodí, že božská matka se může projevovat skrze naši vlastní matku. Můžu v ní vidět sílu božské matky, která pečuje o své dítě. No, mám tady mistrovské karty. No, co víc k tomu dodat, máme ji tu třikrát. Marie. Co víc k tomu dodat? Asi si ji přečteme. Asi máme být mnohem víc v energii Marie. Mateřská vyživující láska. Cítit se vyživován a milován. Pečovat o svou výživu, dávat a přijímat. Učit se říkat ne a poznat, že je vše vzájemně propojeno. Energie Marie pomáhá skoncovat s iluzí oddělenosti. Osamělá hvězda, stromoví. Živí nás, nechává nás zakoušet, že vše je vzájemně propojeno a dává nám pocit bezpečí a ochrany. Byli jsme vždy přijímáni, byli jsme vždy v lásce a dostáváme vše, co potřebujeme. Je na nás, abychom to přijali. Učí nás také starat se o sebe a nalézt správnou míru přijímání a dávání. Tato energie vede k jednotě, k bezpodmínečné všeobjímající lásky bohyně Matky Země. Matky. V tvé situaci je důležité poznat, že nejsi oddělen, že jsi spojen s jednotou, s láskou a vyživuješ se ze zdroje bytí. A jde o to, že se máš naučit přijímat a dávat. Myslet na sebe a na své potřeby, pečovat o svou výživu a dovolit si, aby se ti dobře dařilo. Možná, že jsi člověkem, který rád dává, ale přitom se vyčerpává, protože nemyslí sám na sebe. Přestat dávat ovšem není řešení. Chceš se naučit dávat z nevyčerpatelného pramene bytí, být sám živen tokem lásky. Uč se, že i nedávat a říkat ne, může být projevem dávání. Někdy tomu druhému pomůže víc, když musí použít svou vlastní sílu, než když se mu dá, oč prosí. A někdy je také zapotřebí mít odvahu říci ne v nejasných vztazích. Kde právě dáváš víc, než dávat chceš? Kde pociťuješ zklamání, protože se ti za tvou pomoc nedostalo ani poděkování? Co potřebuješ k pocitu, že se také tobě dostává péče a lásky? Jaký vztah nebo situace již není v souladu s tebou a žádá si neodkladné změny?
cítíš, že tě druzí opravdu milují a přijímají? Přijímáš lásku a pomoc? Střed karty vyplňuje kruh, symbol jednoty, nemá počátek ani konec. Ve vnitřním kruhu se nachází rudá růže, výraz oddanosti, něhy a lásky. Ve vnějším kruhu můžeme vidět ženu, muže a dítě, kteří představují tři části každého člověka. Spojíme-li ty tři postavy, vzniká trojúhelník. Symbol Božího ducha. Čtyři symboly na obvodě kruhu naznačují kříž, spojení s hmotou a vazbu na ni. Také nacházíme na kartě jednotu těla, čtyřúhelník, ducha, trojúhelník a duše, kruh. Bílá holubice, symbol svatého ducha a míru, nese v zobáčku srdce znamení lásky. Chrámy a mešity jsou pokládány za příbytek Boha na zemi. Jsou, byly, jako Marie, nádobou, místem, kde může být přijímáno božství. I stromy. I stromoví. Vpravo nahoře je nově vzniklá planeta, nový kruh, který je výrazem ženského aktu tvoření. Žena se jako jediná v kruhu dívá na tuto část, protože vzniká z jejího dávání. V levém horním rohu je vidět pouze vesmír a prázdnota. Tak se kruh uzavírá. Duch, holubice, přináší poselství lásky, které je přijímáno pozemskou nádobou. Mešita, chrám. Z toho vzniká nová planeta, nový svět, který se rozplývá ve všejednotě, ve vše propojujícím bytím, prázdnu. Ne, že bych chtěl dosadit čtvrtou kartu do řady karet Panny Marie, ale mám tady ještě bohyně světla. Uvidíme, která nám zde vyklouzne a která nám výklad doplní. Sarasvatý. Hudba. Rituál. Uzdravování. A chodíme, dostáváme se vlastně znovu k oné závojnoce v krevním řečišti, kde je potřeba dojít k nějakému uzdravení. Hudba. Když jsem teď poslouchal své nitro, chodilo mi, že může pomoct zpívání indických manter. Možná vám v tom tichu také nějaká mantra přišla. A nebo vám přišla nějaká specifická hudba, nebo specifická písnička. Je to v pořádku.
tak jak jsem říkal, že jsem šel po ulici a zpíval jsem si. To je takový ten druh zpěvu, který se z ničeho nic vynoří, jako takový spodní proud, který najednou vyjde navrch a vy zpíváte a nevíte ani proč, anebo nevíte proč zrovna tu písničku a je to v pořádku. Nemusí mít důvod, nemusí mít cíl. Nemusím tou písničkou nic čistit, nemusím tou písničkou nic léčit, nemusím tou písničkou, můžu si ji zpívat, protože mi to přišlo. Pojď mi vytáhnout archandělskou kartu, který archanděl nás bude provázet. Archanděl Bariel. Vždycky, když vidím ten roh, tak mě to nedá představit si to krásný jako bohatství. Ale pojďme si ho přečíst. Sklizeň, služba, zázraky nebe a země, naplnění, smích, prožít zemi všemi smysly, respekt ke všemu životu, soucítění, odpovědnost, uzemnění, užívání si, spojení s říší zvířat a rostlin, ochrana fyzického těla, růst a pozor, rozpuštění pocitu odloučení. Energie archanděla Bariela je vize a vytvoření nového dokonalého světa. V tomto dokonalém světě budou zvířata a všechny ostatní živé bytosti respektovány a ctěny jako oduševnělé bytosti. Země je svaté místo, každá živá bytost, která na ní žije, je také svatá. Každé zrnko prachu je svaté, protože je částí božího stvoření a bylo zrozeno z prazákladu všeho života. Každé zneužití stvoření znesvěcením země a jejich bytostí mění tvář naší planety, zhoršuje životní podmínky a vede k přírodním katastrofám. Nedostatek úcty a chybějící soucítění s ostatními živými bytostmi ústí v jednostrannou fixaci na získávání pozemských majetků. Tím, že se člověk chápe jako vědomí oddělené od ostatních živých bytostí, vyřazuje sám sebe z jednoty všeho života. Neváží si sebe ani ostatních a žije proto svědomím života bez úcty, která má být kompenzována mrtvým majetkem. Archanděl Bariel reprezentuje princip nevyčerpatelné hojnosti, tryskající z lásky a vděčnosti vůči všemu životu. Kdybych se tady zastavil, chtěl jsem se zastavit ještě předtím, než jsem přečetl poslední větu. V andělích hvězdného Avalonu, nebo v Endralu, chcete-li, je pravidlo Regihente, tedy mám ve svém srdci a to mě učí dívat se na to, že každý má jenom to, co má ve svém srdci, aby mě to nevedlo k posuzování. Učí nás chápat planetu Zemi jako živoucí organismus a nás samé jako části tohoto organismu. Chráněné, vším zabezpečené a milované. Volný tok energetických proudů, které řídí archanděl Bariel, vytváří základ
pro odpovídající jednání vůči dalším stvořením. Naše láska a soucítění jsou výživou pro kolektivní růst a ovlivňují zjemnění pozemské struktury. Každé utrpení, které naším soucítěním a naším spojením s ostatními živými bytostmi snížíme, teče jako živoucí energie, jako milost a naplnění zpět k nám. Archanděl Bariel posiluje cit a vnímání ostatních forem života. Učí nás například rozumět zpěvu velryb srdcem. Velryba je silové zvíře, skrze které vysílá Archanděl Bariel svá poselství světu. Může tě také zavést k tvému silovému zvířeti, pokud si to budeš přát. Archanděl Bariel spojuje našeho ducha s plamenem světla Lorda Maitrey, který v nás probouzí mistrovské vědomí nekonečné dobroty a milujícího soucítění se všemi bytostmi. Opakování jména Maitreya v těchto mediálně přijatých textech souvisí s tím, že způsobením Lorda Maitrey dokončuje návrat Kristova vědomí v novém věku a tato karetní sada archandělů podléhá jeho zvláštní ochraně. Tedy je myšleno karta velkých karet archandělů. Já, Lord Maitreya, hovoří syn dobroty, se ohlašuji, abych probudil vaše vyšší já, jako raní červánky probouzí den. Nižší přirozenost lidského bytí nyní odchází. Tak jako závodnotka v krevním řečišti. Nový den sebou nese také raní rosu. Slunce již stojí vysoko na nebi. Nenechte však poklesnout svou odvahu, protože brána ve vás již byla dávno otevřena. Jsem částí vás, sestoupiv k zemi, vzestoupiv k Venuši, přišel jsem druhý den po setmění. Jděte nyní cestou míru. Já jsem posvěcený sloup světla na zemi. Vstupte, buďte u mne a se mnou ve stále naplněném oceánu boží lásky. Pociťujte dotek ve svém srdci, setrvejte v mé kvetoucí zahradě a přijměte poselství archandělů. Křtím vás ohněm, vodou, zemí, vzduchem a pátým elementem světlem. Hovoří archanděl Bariel. Já, archanděl Bariel, jsem vás přišel prosit, abyste opět naslouchali hlasu země. Buďte zahaleni větrem pravdy, vodou lásky, ohněm obnovy a stůjte pevně na zemi odpovědnosti, abyste ve svém jménu posvětili stvoření Otce, Matky, Boha. Pociťujte mé láskyplné obětí a obětí celého světa. Přináším do vašich vědomí veselí a dávám vám smích a čistou radost života. Elipsa sevřená mnoha kořeny je symbolem věčnosti nebo kruhem se dvěma ohnisky, symbolizujícím probuzené vědomí a nevědomé zrcadlení pozemskou úroveň. Rozvětvující se kořeny mají připomenout pozorovateli četné vazby a tím získané karmické zápletky pozemské úrovně. Zelená elipsa je pozemský prostor, jenž umožňuje růst na nejrůznějších úrovních pozemského vědomí. Tři symboly zvěrokruhu jsou vyznačeny nad sebou. První, býka, zdobí rohy hojnosti, vinoucí se dolů na obě strany jako rohy z kopce. Skopec symbolizuje odvahu, energii a potřebu činů. Ve spojení s plodností země, znamení býka, z toho vzrůstá nekonečná hojnost, která proudí do rohu zlatým paprskem. Tato hojnost tryská z božího pramene a vrací se jako světelná energie na spodním okraji rohu hojnosti zpět zemi. Je to koloběh přijímání a dávání, koloběh, jenž se předpokladem pro život na zemi, pro takový život, kdy jsme v souladu sami se sebou a se všemi bytostmi. Toto je první pozemská úroveň vědomí.
Jemná zeleň rozvíjejících se listů léčí, uklidňuje a pozvedá ducha do vyšší úrovně. Tam se setkáváme se symbolikou znamení Panny. Panna znamení znamená pořádek, práci a službu na díle jiných, přičemž vzniká soucit a duch je pozvednut na další úroveň. A tato úroveň nese symbol kozoroha. Kozoroh dává koncentraci, disciplínu a vládu nad hmotou. Zlatě oranžový proud energie, vlévající se do rohu hojnosti, tryská zde v horní části elipsy ze tvaru rybího ocasu. Ryby jsou 12. a posledním znamením zvěrokruhu. Tak se uzavírá kruh, který začal s kopcem. Pozemský vývoj je tím uzavřen a dokončen. Šnečí ulity, jež jsou vidět pod světelnou fontánou ve tvaru rybího ocasu, napomínají pozorovatele, aby se neuzavřel před světem, nevyloučil se a nestratil drahocenný čas. Máme se podílet na radosti, pokladech a darech země. Situace. Měl by si najít trochu času a zeptat se sám sebe, jak vlastně vnímáš okolní svět. Cítíš se tu doma? Na správném místě a v bezpečí, nebo vnímáš své okolí spíše jako nepřátelské a chladné? Zpřítomni si skutečnost, že tvé zdejší bytí má význam pro zemi. Máš splnit úkol a neseš odpovědnost za své vlastní blaho a blaho ostatních bytostí. Materiální prostředky, které ti byly svěřeny, k tobě přišly z božího zdroje. Záleží na tvé odpovědnosti, aby si moudře spravoval a ctil boží zákon tím, že nebudeš blokovat boží proud. Vše, co přijímáš, musí mít možnost proudit dál, jinak někde v koloběhu dojde k zácpě a následkem jsou projevy nedostatku. Láska, respekt a soucítění se všemi živými bytostmi vyžadují soužití různých hmotně od sebe oddělených úrovní vědomí říše rostlin, zvířat, lidí, minerálů a andělů. Rostliny, jimž dáváme lásku a respekt, nám zjeví tajemství své léčebné síly. Zvířata, jež s láskou a respektem ošetřujeme, nám prokáží svou věrnost a zjeví nám skryté poselství svého bytí a lidi, s nimiž se setkáváme s láskou, soucítěním a respektem, nás obdarují cenným darem svého přátelství. Je pravda, že sklízíme, co jsme zaseli. Archanděl Bariel tě vzývá, abys nyní zasel svou sledbu, která zrodí duchovní růst. Tím, že pozná, že jsi spojen se vším bytím, se rozpustí zdánlivě nepřátelsky naladěný svět okolo tebe. Služ světu a svět bude sloužit tobě. A to se může stát s radostí, humorem a lehkostí. Ve vizi dokonalého světa máš splnit určitý úkol, kvůli kterému tu jsi. V příštím období dávej pozor na opakující se znamení, symboly a události. Často se za nimi skrývají duchovní poselství, která můžeme rozšifrovat pouze intuitivně. Důvěřuj svému vnímání a své vlastní vizi. Přitom se jednoho dne probudíš a budeš šťasten, přešťasten, že cítíš spojení se zemí a všemi bytostmi. A pomocná afirmace. Já jsem dokonale uložen v klíně země a jsem proto fyzicky chráněn. Užívám si žití, skrze mě se naplňuje zázrak života. Já jsem čistá radost. Já úplně cítím, jak je osvěžující pobývat v energii Bariela. Tak. Tady bych to nechal. Tajemství bylo vyjeveno. Poděkujme teď spolu na nebevzatým mistrům, archandělům, andělům, božské matce, přírodě a pokud chcete i andělům hvězdného Avalonu. Shri Bhagavati Namaha.
Shanti, Shanti, Shanti. Něco si přeji. Dží jako mír, než to niklo v ind, a uvej raním malám to so. Bo sakát máj, zenehegil šá. No a jsme zpátky v realitě. Já vám popřeju krásný příští týden. No a budu se těšit zase na viděnou. Přemýšlím, jak se rozloučit. Vroucno potýr DSM ša. Vroucno poti dae seam sha endralon shirimi yuanna khahvair dae seam nahor rakarhi pakaji nahora trh pakaji yashmenkila trhahvair latvira namik eihara mevi endralon pakaji yashahaza trh Endraloni mahantirshti pakoshunkae mahviroksikayan rahmin mohvir songi ahvair maikunlat maikutsmuklilat maikulaminlat ahunioslat kashkamurenilat akarielat ahvair valankereoshiste shterolate ahvaireishi Endralon rokvil Ahvairishi dae seam. Shteri kajmi. Shteri hanze hanze. Shteri henlohen. Kento sule rexoromuna jaksa bailontos havaranti karaman slovenoren horiontos hashamanarv ahvai aeshkir. Pak endraloni regai hente. Vroucno potir dae seam shah.